Učení nevzal vůbec do ruky. Mě to tak rozčiluje, že jsem radši zapnula Flux, abych to nemusela poslouchat. Povinnému ručení i k havarijnímu pojištění. Volejte 221 221 221. Přestaň klouzat! Mé klouzání ovládá gravitace, Michael, já. Něco udělej hned! Dovolenou za sluníčkem. Vydáváme se vzhůru do oblak. A statečný míša bojující s obrnou. Co tě nejvíc baví? To je pro něho nejdůležitější věc v životě. To sekret intymnej pielęgnacji skóry. Naturalna go zna. Jaka ręka? Weź patrzy na mnie. Gdzie to jest ręka? Nie ma? Losing control! No, śpiewaj. Co? Co się tak... Michuła, pojechałbym za granicę do Meksyku. Urządziłbym. A mając tyle piłek na dysku przysiąc. Zagrywamy do zatłączy zielsko. Przesunęła teraz ładnie. Co? Koukáš? Vidět mě, tak jsme si byli ještě blíž. Už spolu se změnou ústavy. Česko pořád dusí smog, koncentrace polétavého prachu překročily na většině území dvojnásobek povoleného limitu. Varování platí pro východní Čechy, středočeský kraj, Ústecko a jihovýchodní Moravu. Moravskoslezský kraj hlásí 7krát vyšší hodnoty, než jsou povolené. Stav by se měl zlepšit v úterý. Řecko dnes rozhoduje o své budoucnosti. Tamní Trošku na závodech. Tunel, že to přeladění probíhá vlastně automatické, možná kdykoliv. To je velmi krátká doba. Jak na to uplatnění toho petičního práva a nominaci kandidátů